Co představuje dle vašeho názoru největší ohrožení přírody v současné době? Já bych rozhodně řekl, že vstup živin do ekosystému. Jo, my vlastně jsme zdvojnásobili vstup dusíku do ekosystému díky tomu, že hnojíme ty ekosystémy, že máme Haber-Boschovu syntézu, ale také díky tomu, že spalujeme fosilní paliva. Zdvojnásobili až strojnásobili jsme vlastně vstup fosforu třeba do moří díky tomu, že jsme podpořili jakoby erozi. Čili já si myslím, že vlastně nárůst dostupnosti živin v těch ekosystémech je asi jeden z největších faktorů. Skoro srovnatelný bych řekl s globální změnou klimatu. On jde ruku v ruce, ale mluvím o těch živinách, protože se o nich zpravidla tolik nemluví. Je třeba rozlišovat, zda máme na mysli situaci ve světě nebo u nás, protože to se trošičku liší. Obecně platí v globálním měřítku, že největší hrozbou pro přírodu je moderní průmyslové zemědělství a lesnictví. A kdybych to měl ještě víc zobecnit, tak prostě využívání zdrojů za účelem maximalizace zisku, které vede k tomu, že se pěstují monokultury na úkor biodiverzity. U nás tím hlavním faktorem je také intenzivní průmyslové zemědělství, ale ten rozdíl spočívá v tom, že nejde jenom o to, co se děje přímo na těch polích, ale co se děje se zbylou krajinou, protože největší trend naší krajiny je zarůstání a zase, nebo kdybych to měl zobecnit, tak přibývání biomasy, a to ať už ve vodách nebo na souši, ve vodách je to biomasa třeba kaprů, na souši biomasa dřevin, to znamená biomasy několika dominantních druhů, které vlastně vedou k tomu, že všude převáží pár nejlépe přizpůsobených nebo těch druhů, které jsou cíleně pěstované na úkor biologické rozmanitosti. Jak by na toto ohrožení měla reagovat státní ochrana přírody? To je samozřejmě obtížné, protože je to jaksi celospolečenský proces, že jo? Většina těch živin přichází vlastně ve formě třeba atmosférické depozice nebo z té okolní krajiny. Takže tam, kde vlastně chráníme nějaká chráněná území, tak tam je to skutečně otázka nějakého managementu a potom těch ochranných pásem těch chráněných území, tak aby jsme omezili přímo lokálně vstup těch živin a aby jsme vlastně omezili cirkulaci těch živin v těch ekosystémech. Je to taky samozřejmě otázka diskuze s těmi stakeholdery, že jo, řada chráněných území jsou třeba rybníky, hnojení rybníků je rozsáhlá kapitola a vlastně nalezení toho kompromisu mezi chovem ryb a ochranou přírody. A druhou otázkou je jako nejenom teda ochrana přírody, ale vlastně zase taková ta celospolečenská diskuze s těmi stakeholdery a vlastně hledání toho poměru mezi užíváním těch živin a užíváním té krajiny a vlastně optimalizací jaksi té produkce a těch dalších neoprodukčních funkcí. Státní ochrana přírody s tím může dělat spoustu věcí a je dobré si uvědomit, že mluvíme-li jenom o souši, tak tím hlavním problémem je skutečně zarůstání krajiny. To znamená, hlavní cíl ochrany přírody je zamezit zarůstání a tím pádem zamezit té monodominanci vlastně dřevin. A k tomu je možné přistupovat z mnoha hledisek. V podstatě nejlepším receptem je snažit se udržovat bezlesí nejrůznějšími způsoby. Přičemž je potřeba si uvědomit, že každé prostředí z tohoto hlediska vyžaduje něco trošičku jiného, trošičku jiný management. Louky vyžadují kosení, některé větší oblasti spíš například pastvu, dnes je velmi populární vypouštění velkých býložravců, ale v podstatě jde o to, aby ochrana přírody nějak aktivně potlačovala právě to, co jsem říkal, to znamená rostoucí biomasu těch pár dominantních druhů. Státní ochrana přírody to dělá, ale v relativně malém měřítku. Sice obecně platí, že nejlepším prostředkem na udržení biologické rozmanitosti jsou chráněná území, nebo obecně územní ochrana. Problém je, že chráněných území vždycky může být, nebo můžou být jenom na omezené ploše. A ochrana přírody jakž takž dokáže dělat management
právě těch rezervací nebo nějakých maloplošných chráněných území, ale už hůře se vypořádává s většími územími nebo s územími mimo ta přísně chráněná území. Tam totiž chybí nějaká koncepce celkové péče o krajinu, kde ochrana přírody musí nutně postupovat v souladu s jinými rezorty, například s lesnictvím a právě se zemědělstvím. To znamená, lokálně ta ochrana přírody management dokáže dělat, nicméně v tom velkoplošném měřítku tam jsou pořád obrovské mezery, stejně tak, jak jsou obrovské mezery v tom, jak ochrana přírody dokáže nějak vyjednávat ze subjekty, které hospodaří v té krajině. Tam ta ochrana přírody jenom velmi pomalu postupuje ve směru k nějakému zvyšování biologické rozmanitosti. Co proti tomu mohu udělat jako jednotlivec? No tak jedinec, samozřejmě my můžeme se zamyslet nad svým spotřebním chováním. Můžeme si opatřovat potraviny, které jaksi vyžadovaly méně živin na tu svoji produkci. To znamená třeba konzumovat méně masa, můžeme třeba se zabývat nad tím, že si opatříme nějaké produkty biologického zemědělství nebo teda udržitelného zemědělství, kde se použilo míň těch hnojiv, že jo. Můžeme se zabývat nad tím, kolik cestujeme, jak cestujeme a můžeme samozřejmě se zabývat nad tím, jaké výrobky si kupujeme, že jo. Mě by třeba hrozně zajímalo, kdybychom se všichni začali ptát, když si jdeme koupit mobil, a nebudeme se ptát na to, jaké to má funkce, ale budeme se ptát, jak dlouho mi vydrží. Čili kdybychom vlastně se začali zabývat nad jako větší udržitelností obecně našeho životního stylu, tak by to pak vedlo k menší spotřebě energie, ale k menší spotřebě těch živin, menšímu obratu těch živin a nakonec by to bylo teda zajímavé i pro tu přírodu. Tady zase je dobré si uvědomit rozdíl mezi tím světem a situací u nás. Ve světě jeden z nejdůležitějších faktorů ovlivňujících biologickou rozmanitost je pěstování plantáží v tropických zemích a v téhle souvislosti jedinec může v podstatě měnit a modifikovat svoje spotřebitelské nároky, takže třeba nekupuje výrobky tolik z palmového oleje a tím působí vlastně ekonomickým tlakem na to hospodářství v rozvojových zemích. Co se týče situace u nás, tak já tam vždycky doporučuji, že nejdůležitější je předně chodit do přírody a koukat se kolem sebe a vlastně naučit se rozpoznávat, co se vlastně s tou krajinou vůbec děje, protože třeba to zarůstání není triviální pro spoustu lidí, pořád je to, když se jim to řekne, tak se diví, že to existuje, přitom je to perfektně doložený trend. A spoustu věcí můžou samozřejmě dělat vlastníci půdy, prostě jiným způsobem hospodaření, ekologickým, které zvyšuje rozmanitost té krajiny. No a pokud člověk nevlastní půdu, tak může působit prostě nějakým tlakem na ty místní hospodáře nebo na místní úřady ve směru k tomu, aby ta biologická rozmanitost u nás nemizela. To znamená, první podmínka je vůbec se snažit dozvědět o tom, co se děje a z toho se pak odvozují ty další kroky.